Takže čau, já vás vítám u nového videa po strašně dlouhé době a za to se omlouvám, ale soustředila jsem se na maturitu, potřebovala jsem se na ní učit a tak nějak jsem si myslela, že natáčení a YouTube mě bude prostě rozptylovat, takže jsem se rozhodla, že si dám chvíli pauzu, ale teď už jsem tady a hodlám pravidelně natáčet. Během vlastně té mojí pauzy jsem se docela aktivně dala do TikToku, takže kdo bude chtít, tak mi může dát určitě follow, budu moc ráda a myslím, že se dneska můžeme vrhnout konečně na I Love My Teacher ode mě samozřejmě a přečíst si další část mojí dost zvláštní fanfikce. Myslím, že jsme skončili u části, kdy vlastně Harry prozradí Samantě o jeho minulém vztahu a řekne jí vlastně poprvé, že jí miluje. Tak může mít na to, je to úplně divný teď být po dlouhý době zase konečně před kamerou a mám hroznou radost, protože mám maturitu za sebou a všechno je to vlastně za mnou, takže už se opravdu vám slibuju, že budu teď aktivní a že budu pro vás natáčet. O týden později začíná se mi nebezpečně blížit maturita. To je dobrý, no. Tak to je docela trefný. Myslím, že jsem si toto a já se hrozně omlouvám. Ale já vím, jak tady ta maturita bude probíhat a já jsem si vlastně neuvědomila, že v Americe to mají úplně jinak. Takže jsem tam popsala českou maturitu, jak si myslím, že to probíhá, tak uvidím. A tak můj den vypadá asi takhle. Přijdu ze školy, uvařím si kafe a pak se až do půlnoci učím. Jdu se vykoupat a poté se učím ještě do 2 ráno. Protože opravdu nestojím o to, abych nedodělala střední školu. Na Jilově je to asi jedno, jak dopadne, protože je stejně neustále někde s Denis. Ano, přesně tak. Můj nejlepší kamarád se dal dohromady s holkou, která po mně byla ještě nedávno jedna z největších děvek na naší škole. Proč jsem názor změnila? Protože se ukázalo, že Denis dokáže být skvělá kamarádka a ještě lepší přítelkyně. Zejna jsem od večírku potkala jen párkrát. Myslím, že se snaží z toho dostat, z toho, že jsem zamilovaná do učitele. Je mi líto, že se trápí kvůli mně, ale jsem si jistá, že ví, že mu budu do konce života vděčná, ať už za to, že se kvůli mně obětoval a hrál si na mého falešného partnera, anebo proto, že to je ten nejvěrnější kamarád, kterého jsem kdy měla. Nejlab nepočítám, to je totiž taková moje věrná blondětá kamarádka. Ale důležité je, že tu pro něj budu tak dlouho, jak jen to bude možné a já doufám, že na pořád. Z pohledu Zejna. Ať se snažím, jak se snažím, pořád na to všechno musím myslet. Copak já taky někdy potkám někoho, kdo mě bude milovat tak, jako miluje Samantha Harryho? Asi těžko, buď nejsem atraktivní, nebo jsem hold úplná troska. Vešel jsem do vonivé kavárny a sedl si k nejvzdálenějšímu stolu, abych měl klid. Ale k čemu klid? Klid na to, abych zase přemýšlel? Na to už nemám. Ještě pár minut se budu hrabat ve svých myšlenkách a doslova zešílím. Tak co to bude, ozve se nade mnou milý dívčí hlas. Jsem líní se té číšnici podívat i do obličeje. Cokoliv, co mi pomůže na chvíli vypnout. Prohlásím a nevědomě koukám na své ruce v klíně. Holka stojící vedle mě se zahýhňá a něco si načmárá do svého obločku. No dobře, tak co byste řekl na malý duet se mnou? Konečně k ní zvednu zrak a musím jí úsměv opětovat. Hezčí holku jsem snad neviděl, kromě Samanty. Sakra, už zase. Duet, jakože bych zpíval, podívím se a ona je mě přikývne. Koutky má směrem nahoru a každou chvíli si odrnu. Je to asi nudí, nebo co? Odhrnuje své blonděté vlasy z obličeje. A proč? No tak říkal si, že potřebuješ vypnout. Myslím, že tohle ti k tomu zaručně pomůže a navíc tamhle ten pár, poukáže na hnědovlasou paní a zamračeného muže, který vedle sebe mlčky sedí, by taky potřebovali malinko rozveselit. Já chápu, že to zní šíleně, ale zdáš se mi fajn a vážně by mi bodla pomoc. Prosím. Udělá na mě psí oči a v tu ránu jsem kaput. Pousměl se a konečně si stoupnu. Je stejně velká jako sam, takže jsem o hlavu vyšší. No dobře, ale varuju tě, zpívám jako prase. Možná i tak trochu kecám, protože jsem vyhrál školní soutěž ve zpěvu, ale to snad nemusí nikdo vědět. Nadšením vypískne a popadne mě za ruku. Neznámo kam jí následuju a neodpustím si pohled na její dokonalý zadek. Vím, že se mi koukáš na prdel, uchytne se a já zrudnu. Neboj, do tebe mi to nevadí, ale od těch 70letých dětků to vážně není příjemný. Promiň, omlouvím se a připadám si trapně.
Vážně, je to v poho. Mrkně na mě a do ruky mi vrazí mikrofon. Jo, a tvé jméno? Pozvedne obočí. Zayn. Zayn Malik. Odvětím a mám nutkání se opět usmát. Ty? Perry. Perry Edwards. No jasně, že jsem jí tam musela dát. To je part, který jsem strašně šipovala a byla jsem hodně naštvaná na Zayna ohledně toho, co se mezi nima stalo. Odpoví mi drobná blondýka, uculí se. Těší mě, Zayne. Mě taky, Perry. Ještě chvíli ze sebe na sebe jen při trouble civíme, než se rozhodnu ticho přerušit. Tak co si stříhneme? Třeba Pillow Talk? Navrhne mou oblíbenou písničku a já na souhlas kývnu. Dobře, promluví hlasitě na publikum v kavárně. Tady s mým kamarádem jsme se rozhodli, že vám trošku rozveselíme den naším zpěvem. Do píseň znám, může se přidat. Malinko se ošiju a na sucho polknu. Jdu zpívat celkem známou hitovku s holkou, kterou znám ještě pár minut před lidmi, které neznám vůbec. Skvělý, roznějí se první tóny písničky a Perry mě vyzme jako prvního ke zpěvu. Je zvláštní, že jsem tam dala zrovna Pillow Talk, když je to vlastně Zaynova píseň, ale OK, může bejt. Teď tady zpívaj, zespívám první sroku a Perry pozbudivě zvedne palec nahoru, společně se nadechneme a začneme zpívat najednou. Lidé kolem nás utvoří kruh a začnou nás tichým prospěvováním doprovázet, nepřestávám se na Perry usmívat a intenzivně jí hledě do očí. Při slově šukat oba malinko zrudneme, ale pak se naraz chytneme za ruku. Tohle je sakra divný, ale zároveň sakra jedinečný. Okay. Hudba dozní a ozve se bouřlivý potlesk přihlížejících. Perry mě nadšeně obejme a uvede do rozpaku. Obětí však oplatím a nasoju jí květinovou vůni. Zpíval si božsky, Zayne, složí mi kompliment a já se polichoceně zakřením. Ale ne, odmítám souhlasit s její myšlenkou. To ty si zpívala nádherně. Máš krásný sametový hlas. Myslím to zcela vážně, protože jakmile otevřela pusu, nemohl jsem z ní odtrhnout oči. Věděla, kdy se má správně nadechnout, kdy hlasem naopak klesnout a nádherně protahovala koncovky na konci textu, čím se její hlas krásně rozlil po místnosti. Děkuju, začervená se, asi se nám to povedlo. Poukáže na ten už rozesmátý dav, který začal tančit na další píseň z hracího automatu. Perry, ozve se za námi naštvaný mužský hlas. Otočím se za ním a spatřím vyššího kluka s širokými rameny a přísným výrazem ve tváři. Je, Rodriku, řekne malinko vylekaně Perry. Co ty tu děláš? Přišel jsem tě vyzvednout. Proč sedí skrz zavjaté zuby? No jasně, mohlo mě napadnout, že holka jako ona bude mít přítele. To si nemusel, odvětí zbrkle Perry a údajný Rodrik se celý napne. Dalo by se říct, že mě doslova vraždí pohledem. No nic, já půjdu, povzdechnu si, mám já to v životě ale smůlu. Nechci rušit, doplním se a otočím k východu. Počkej, Zayne, zavolá za mnou Perry a následuje mě ven z kavárny. Nemusíš chodit, zamumlá. Zdá se mi to, nebo to znělo zklamaně. Ne, to je dobrý, myslím, že tvůj přítel by asi nebyl nadšený, že jsem v tvojí blízkosti. Prohlásím rozhodně a obě ruce zvednu v obraném gestu. Už se otáčím, když zaslechnu hlasitý holčičí smích. Pohlednu zpět na chechtající se Perry a nechápavě pozvednu obočí. Něco k smíchu? Zeptám se malinko podrážděně. Mám já to ale zase den. Potkám skvělou krásnou holku, ano, musí být jako na schvál zadaná. Ty si myslíš, že Rodrik znovu dostane záchvat? Je můj přítel? Předkloní se a své ruce položí na kolena, aby se vydýchala. Tak vtipný to nebylo. No a ono to tak. Pro boha, to je můj bratr, skočí mi do řeči. Je přehraně ochranitelský, ale je fajn, když ho lépe poznáš. Doplní se, když se konečně uklidní. Aha, dostanu ze sebe jen. Moc se omlouvám. Odpustím ti jedině, pokud mě zítra v 7 vyzvedneš z práce. Přeruší mě opět s šibalským úsměvem. Něco ti ukážu, brouku. Vlepí mi malou pusu na tvář a zapluje zpět do kavárny. Chvíli jen opařeně stojím na místě, až se nakonec rozzářím od ucha k uchu. Zayn Malik má zítra oficiální rande, že by ten den zase tak na hovno nebyl. Wow, tak začínáme z ostra. Jsem zvědavá, kam to povede. Z pohledu Samanty. Znuděně hledím do učebnice a snažím se do sebe v 10 hodin ještě něco dostat. Poslední dny je to všechno vážně jen o šprtání. Už se nedivím, že mě tak občas spolužáci nazývají. Nevědomky koušu konec tušky a mumlám si poslední látku z hodiny ze čtení svých zápisek, mě vyruší hlasitý zvonek, ke kterému se posléze došourám. S nezájmem hned otevřu dveře a na tváři se mi rozleje úsměv, když spatřím urostlou mužskou postavu. Harry, vydechnu malinko překvapeně, co ty tady? Přišel jsem tě malinko odreagovat, vždyť se z toho učení zblázníš. Na nic nečeká a vejde dovnitř. Zuje si černé konversky a mlčky mě chytne za ruku. Něco jsem přinesl. Ukáže na proutěný košík ve své ruce a já si ho až teprve teď všimnu. Je, ty si moje záchrana, výsknu potěšeně. Děkuju, Heroldíku, zašvitořím a koš mu vytrhnu z ruky. Zatáhnu ho do obýváku a všechny sešity a učebnice odložím na stranu. Oba se usadíme a já svůj pohled zaměřím na Harryho. Hladově se vrhnu po piknikovém košíku a Harry se nad mou reakcí zasměje. Skočím do kuchyně rychle pro ubrus a rozvinu ho na koberci. Harry mi pokyne, abych vše rozložila a sám si vedle mě sedne. Rozářím se, když z koše vytáhnu pelíř plný jahod v čokoládě.
Wow, jak víš, že je miluju, vykulím na Harryho oči, protože si nespomínám, že bych se mu zmiňovala o mém oblíbeném ovoci. Všiml jsem si, jak jsem spala na plase toho svatého květáka. Nebo jak se ten imbecil jmenuje. Uchechnu se nad pojmenováním našeho školního světce a zrudnu, když si představím, jak jsem při tom spaní musela vypadat. Neboj, byla si sladká, promluví Harry, jako by mi četl myšlenky. Tentokrát se polichozeně začervená. Můžu, zeptám se ho, když talíře seberu jednu jahodu a namíří mík jeho puse. Jen překvapivě přikývne a tak mu s ní provokativně přejedu přes rty. Jestli tady bude nějaká erotická scéna s jídlem, tak to vzdávám. Více k němu nahnu a zakousnu se do ní z jedné strany. Otevře svá ústa a já přitisknu své rty na ty jeho. Jahodu máme tedy oba v puse. Mrknu na Harry a ukousnu z ní svůj konec. Tak tohle bylo zajímavý, ohodnotí můj čin Harry a jazykem si přejede přes svoje horní patro. Jo? Takhle napíjavý a já sývám. Jo, optám se a nevinně se kousnu do rtu. Mám to zopakovat? No to víš, že můžeš, zašeptá Harry a podá mi další jahodu. Když jsme oba najedení, naskládám všechny věci zpátky do koše a pak se s úsměvem otočím na Harryho. Úsměv mi povadne, když si všimnu, jak mě s vážným výrazem v tváři pozoruje. Chtěl bych si pro... Já vím, co přijde. Klídek, Kláry, klídek, nádech a výdech. Chtěl bych si promluvit, řekne po chvíli Harry a já přitonu jeho hlas stuhnu. A o čem? Zeptám se k Oktavě a nervózně mu pohlednu do nefritových očí. Harry se ke mně blíž přisune a na tváři si zanechává svůj kamenný výraz. Jednou si mi řekla, že mě miluješ, že by si pro mě udělala cokoliv. Začne. Klid. A mně je jasné, že tu nepůjde jen o běžný rozhovor. A já ti řekl to samý. Řekl jsem ti, že k tobě chovám city, které se nikdy k nikomu nechoval, ani k Amandě. Dokonce jsem ti řekl spousty tajemství, které si neměla nikdy dozvědět. Který si se neměla dozvědět. Popadne mou třesoucí se ruku a stiskne ji v té své velké. Dal jsem ti vše sám, vše, co si chtěla. Dal jsem ti svoje srdce, svou lásku a dal jsem ti i své vzpomínky. Ježíš, ten romantický. Zatajím po těchto slovech dech. To jsou pro mě ty nejcennější věci, hlasne o něco tišeji. Dej mi také něco, co si ještě nikomu nedala. Dej mi to nejcennější, co máš. Nechápavě pozvednu obočí a oblíznu si suché rty. Co přesně tím myslíš, Harry? Zeptám se, protože mi opravdu nedochází, o čem mluví. Myslela jsem, že už jsem mu vše dala, že už není nic, co by ode mě dostal. Nedostal. Dokáže mi, že už nejsi malá a stydlivá Samantha Austinová. To je strašný. On na ní normálně tlačí. Chraplavý hlas, jako by se mým tělem pomalu probourával do jádra mých pocitů. Jako by se je snažil ovlivnit k jeho prospěchu. Jak, promluví malinko roztřeseně a má ústa se stvarují do netušícího úšklepku. Dej mi svou krásnou nevinnost sám. To je tak bizarní. Trochu ve mně hrkne, ale hned si zpamatuju, o to tu jde. To je ta věc, kterou jsem Harrymu nedala. Ano, kdysi jsem řekla, že o ní chci přijít s Harrym, ale teď se malinko bojím. Bojím se, že to bude bolet a že budu litovat. Já začnu koktat, já se bojím, vyjde ze mě nakonec a když pohlednu na Harryho, není na jeho tváři žádný posměšný úšklebek. Naopak mi pozbudivě stiskne rameno a s menší starostí v očích promluví. Neublížím ti, řekne tiše, nikdy bych ti neublížil. Vím, že tím směřuje na dřívější události z jeho života. Holky ve třídě říkaly, že to na poprvé bolí. Zašeptám a musím působit jako 13letá puberťačka, co se bojí do školy kvůli testu z matiky. Sám podívej se na mě, přikáže mi mírně a zvedne mi bradu. Ukážu ti něco, co jsem si nechal udělat kvůli tobě. Kvůli tomu, že tě miluju. Hejno, motýlku se mi rozlétí v břiše, když mu ta krásná slova výjdou z úst. Harry si sundá tričko a odholí tak své potetované tělo, uchopí mou dlaň a přiloží si ji na místo, kde mu kluče srdce. Cítíš to? Otáže se a já kývnu na souhlas. To je věc, která bije pro tebe. Jediný orgán v těle, který je šťastný, protože jsi v něm ty. Trhaně se nadechnu a poté se mi mé koutky samovolně zvednou nahoru. To nemá třeba veselý játra nebo mozek, ne? Okay. A proto jsem si tě nechal vytetovat, řekne a mou dlaň ze své hrudi odendá. Až teprve teď si všimnu, že mezi prsními svaly má krasopišně vtištěné mé iniciály S.J.A. To je Photoshop jak prase. Ach jo. Ty jsi si mě nechal, ani to nedořeknu, protože mé neskrývané překvapení mě donutí si zakrýt pusu. Věříš mi? Zeptá se místo toho. Jen jemně přikývnu a nepřestávám zírat na malá písmenka na jeho hrudi. Konečky prstů mi k tomu místo vystřelí a něžně se ho dotknou. Věřím, promluvím do ticha a Harry vstane.
Podá mi ruku a vytáhne mě ze sedací polohy. Následuji jeho kroky, které míří ven z obývacího pokoje, jdu za ním mlčky a skoro nedýchám, když otevře dveře do mého pokoje, které poté opatrně zavře a zamkne. Polknu a on na mě přemístí svůj zrak. Pomalu ke mně dojde ladným krokem a přitiskne svou nahou hruď na tu mou zahalenou pod tlustou látkou pleteného svetru. Skloní hlavu, aby mě políbil na odhalený krk a přesune se k mému uchu. Svlíkneš se sama, anebo chceš, abych to udělal já? Není malá, pro boha. Proč se na takovouhle otázku ptá, to je prostě blbý. No já, tak asi radši ty. Položím mu tím spíš otázku, on se pobaveně uchychtne. Vezme mě, ale za slovo a přes hlavu mi přetáhne baluněný svetr. Ocitnu se tak v černém tílku a to se Harrymu nejspíš nelíbí. Svlékne mi tedy i to a poté se vrhne na mé rozechvělé rty. Jeho polibky začnou být daleko dravější a vášnivější, rukama mu zajedu do vlasů a pomalými krouživými pohyby mu jeju začnu prohrabovat. Vzdychnu, když se Harry se svými dlaněmi přemístí na můj zadek a silně ho zmáčkne. Donutí mě tak omotat nohy okolo jeho štíhlého pasu a když tak učiním, Harry se mnou přemístí na postel. Povalí mě pod sebe a celou vahou na mě nalehne. Nepřestává mě chtivě líbat a svou rukou zabloudí k zapínání mých úzkých džínsů. Nechci zůstávat pozadu a tak se obratně vyhoupnu, čímž Harry ho dostanu do své moci. Usednu na jeho podbříšek a ladně zakroutím pánví. Harry zasténá a donutí mě to tak udělat ještě jednou. Takhle jedou páni. OK, to asi nedělej, to je jedno, bože. Slečno Austinová, vy jste mi ale divoká. Osloví mě mým příjmením na škádlivě. Bohužel tady jsem ten dominantní já. Pronese drze a opět mě povalí pod své vysoké tělo. Přejede svým nosem po mých klíčních kostech a jazykem obkreslí mou čelist. Posunu se o něco níž k mému pupíku a vtiskne mi na ní letný polibek. Jeho jednodenní strniště mě zašimrá na podbříšku a tak se potichu zahýňám. Harry se za zvukem vycházející z mého hrdla podívá a věnuje mi malý úsměv, při kterém se mu na tváři objeví jeho typické dělíčky. Jsem si jistá, že ještě před třemi měsíci by byl naštvaný, že nejsem sticha, když se mě snaží uspokojit. Ale teď? Teď je jakoby měnění. Teď je lepší. Jakoby nediv se, když mu chceš dát. To je prostě jasný. Znovu se vrátí k mým z poloviny rozepnutým džínám a hbitě mi je stáhne ke kotníku. Jsem před ním tedy jen ve spodním prádle a trhavě se nadechnu, když mě políbí na vnitřní stranu stehen. Pokyvne mi, abych rozkročila nohy a seskočí z postele. Za chvíli pochopím, proč to udělal, protože si rozepne pásek a zip u svých skiny, které mu poté sjedou po nohách dolů. Vystoupí z nich a zkousne si při pohledu na mě red. Jsi tak krásná sám, zachrapí, když ke mně opět dojde už jen v boxerkách. A jenom moje, doplní se poté, co po čtyřech vleze mezi mé rozkročené nohy. Takovej pes! Klídek. Své paže umístí podél mých boků a skloní se k mé nadvedající se hrudi. Jsem nervózní, zrušená a nedočkavá zároveň. Je to vůbec možné? Harry svou ruku přemístí k zapínání mé podprsenky a rychlým pohybem rozdělí dva konce od sebe. Už stačí jen malé cuknutí a spatří mé přednosti, které jsem celých 19 let skrývala pod všemi svými tričky, halenkami a svetříky. Něžně uchopí obě dvě ramínka a za konečky prstů mi je stáhne z těla. Mou černou podprsenku odhodí někam do rohu místnosti a opět se na mě se zaujetím zahledí. Zorničky se mu rozšíří a já stuhnu. Proč to čtu? Proč to dělám? Proč jsem se pro tohle rozhodla? O můj bože, Samantha, co mi to děláš? Zeptá se tiše spíš sám sebe a své teplé dlaně mi položí na obě dvě ňadra. Bradavky mi rázem stvrdnou a stisknu víčka těsně k sobě. Ucítím Harryho teplý dech na mé nově odhalené kůži a když oči opět otevřu, spatřím Harryho, jak mi jazykem každou bradavku obkrouží. Fuj! Zasténám, když jednu zkousne mezi zuby a svou druhou rukou zmačkne můj bok posetý husí kůží. Vidím, jak je celý napnutý v návalu vzrušení, ale přesto se snaží na vše jít pomalu. Chce, abych na své poprvé nezapomněla. Věř Harry, že na tebe nezapomnu nikdy. Opět se dostane k mému podbříšku, který tentokrát obmění táhlým polibkem směrující k lemu mých krajkových kalhotek. Harry svým bílým chrupem zkousne tenkou látku a pak s ní sjede až k mým lýtkům, kde ji převezmou jeho obratné prsty a vyslečou mě tak i z posledního kusu oblečení, co jsem na sobě doposud měla. On si prostě hraje na psa, když tam přijde po čtyřech, potom jí zkousne kalhotky, co přijde příště, jo, počurají kolena. Jsem tak zrušený, že to snad už ani nejde sám, řekne soufale a nedočkavě si strhne své bílé boxerky. Z kapsy svých kalhot vytáhne stříbrný balíček a roztrhne ho. Vyskytne se mi pohled na kondom, který se Harry během vteřiny naroluje na svůj mužný klín. Roztáhne mi mé třesoucí se nohy a ještě než na mě nalehne celou svou váhou, starostlivě nakrčí obočí. Takový vorvaň. Jakoby potřeboval svolení k tomu, aby mohl pokračovat. Kývnu na důkaz souhlasu a Harry se špičkou svého
pindísku otře o můj vchod. Vchod, ty vole. Vchod do Narnie, ty vole. Ucítím mírný tlak v podbříšku, který se začne nebezpečně stupňovat. Do očí se mi nahrnou slzy, které mi potom stečou po tvářích. Harry je něžně slíbá z mé kůže a pomalu do mě přiráží. Přirazí. Zasténám v návalu bolesti, ale statečně polknu a svolím tak Harrymu, aby pohyb znovu zopakoval. Jsi tak úzká, Sam. Vydechne Harry a ještě s větší silou do mě přirazí. Tak úzká. Když více přidá na tempu, pocítím příjemný pocit, který prostoupí celým mým tělem. Jeho pohyby se o něco zintenzivní a přidají tak na nadcházejícím přívalu vášně. Své nohy mu skřížím za zády a své nechty mu zarej hluboko do kůže. Vyjde ze mě hlasitý sten, který Harry přehluší dravým polibkem. Harry zavzdychám a svou pánec zhoupnu proti té jeho. Samanto, vysloví mé jméno s velkým chtíčem Harry a znovu se na mě natiskne. Začne se chvět a mezi nohami pocítím zvláštní pocit. Pocit, který jsem zažila jednou. A to ten večer, kdy mě Harry poprvé uspokojil. Zakřičím Harryho jméno a můj čím dál tím víc překvapující třídní učitel to po mně hned zopakuje. Svalí se na mě a já mu prohrábnu spocené vlasy. Byla si skvělá, Sam, vydechne a své paže obmotá kolem mého pasu. Byla si nejlepší. No jo, to jsou vztahy mezi učiteli a žačkami. To člověk ani neví, co se vlastně v té škole děje. Z pohledu Zejna. Nervózně jsem došel ve smluvený čas před kavárnu, kde pracovala Perry a zhluboka se nadechnu. Ještě než jsem stačil vstoupit dovnitř, dveře se prudce otevřely a milá Perry na mě doslova skočila. Musím říct, že ta holka je jak utržená ze řetězu. A to se mi líbí. Zejne, ty jsi přišel, křikla mi do ucha, když své ruce omotala okolo mého krku. Stydlivě jsem jí objal naspátek a nasál vůni čerstvě umleté kávy. Však jsem to slíbil, zazubil jsem se na ní, když jsme se po nějaké době odtáhli. Nebo mám radši odejít, pokud chceš, tak... Ne, nikam nechoď, přerušila mě Perry a já se potutelně usmál. Jsem ráda, že jsi tu. Bez ostychu mě chytila za ruku a zatáhla někam za bodu v kavárny. Ukážu ti jedno místo, kam chodím relaxovat. Mrkla na mě a stiskla mi teplou dlaň. Došli jsme k nějakému lesíku, o němž jsem doposud vůbec netušil. Perry stoupla na cestu hustě posypanou suchým jehličím a nechala mě, abych ji následoval. Rozlížel jsem se ze strany na stranu a zkoumal okolí kolem sebe. Kromě stromů všelijaké zelené a zatuchlé hlíny tu vždycky pozorování nebylo. Perry se však usmívala od ucha k uchu a stále si razila cestu někam dopředu. Opět jsem si neodpustil pohled na její džínami obtažený zadek a dostalo se mi pohoršeného zamlaskání. Maliku, Maliku, zavrtěla pobaveně hlavou. Což pak si myslíš, že tě nevidím? Už klíbla se. Po nějaké době se zastavila a vydala se po strmém svahu někam nahoru. Nezbývalo mi nic jiného, než ji následovat, ale nestěžoval jsem si, jelikož tu byla možnost, že uklouzne a spadne mi přímo do náručí. K mému neštěstí si Perry dávala dobrý pozor, aby se jí náhodou nesmekla noha a na samotný vrchol se dostala v pořádku. Ocitli jsme se tentokrát na prašné cestě mířící někam do úplného vnitřku lesa. A Perry mě opět popadla za rukáv. Rozběhla se a bylo jí úplně jedno, že mě táhne za sebou. Po nekončícím běhu se konečně zastavila a tvář se jí znovu rozářila štěstím. Podíval jsem se tedy směrem, kam tak zasněně hleděla a spatřil přírodní úkaz podobající se Eldorádu. Vysoká skála porostlá mechem, z níž se samého nitra srčelo několik vodopádů. Vůbec jsem netušil, že něco takového se v londýnských lesích dá najít. Kochal jsem se pohledem na třpitící se vodu a omleté kameny na jejím povrchu, nasál jsem vůni vlhké přírody a blahem přivřel víčka. Když jsem však oči otevřel, spatřil jsem Perry, jak si přes hlavu přetahuje své bílé tričko, zamrzl jsem na místě, když jsem zjistil, že na sobě nemá podprsenku. OK, tak to bylo rychlý. To bylo velmi rychlý. Pohotově si stáhla i džíny a úplně naposled následovaly i jí krajkované červené kalhotky. OK, tak tohle začíná být zajímavý, tohle jsem nečekala. Na to, že se známe 2 dny, se celkem nestydí. To Samantha by do toho nešla ani v plavkách. Bože, Samantha bych už měl vypustit z hlavy, i když jsem ji viděl jen zezadu, můj rozkrok se začal rázem zvětšovat. Panicky jsem se zahleděl na své zvětšující se kalhoty a nedovažil se znovu kouknout na nahou Perry. Nemusí se stydět, uhechtla se. Pojď za mnou. Pořád jsem své oči oklopil směrem k zemi, i když jsem měl šíleně nenutkání si tu její krásnou postavu prohlédnout důkladně. Její štíhlé boky a oblý zadeček. Ještě chvíli a přisáhám, že mi pukne péro. OK. Já nevím, jestli... Co pak, nelíbím se ti? Její hlas byl až nebezpečně blízko mě a když jsem se za ním ohlédl, vyskytl se mi pohled na Perino na hé tělo. Do prdele, zaklel jsem potichu. Mlčky ke mně přistoupila a stáhla mi z ramen košily. Ta holka mě začíná čím dál tím víc překvapovat. Co to děláš? Optal jsem se tiše. Pomáhám ti, odpověděla mi pohotově a donutila mě si přetáhnout tričko přes hlavu. Pohladila mě po břišních svalech a prsty sjela k zapínání mých kalhot. Během pár chvil byly dole a to už jsem se ani nebránil. Kurva, nevím, do čeho jsem se tam namlčil, ale pokud mě stáhne i ty boxerky, tak ze sebe neručím. Jako na zavalenou se prsty zahákla za mých černých boxerech. Ty vole, to je nějaká divoška, ne? To si vzala nějakou nymfomanku. Stála až k mým kotníkům, kousla se dortu a chytla mě za ruku. Teď už bych šel vážně kamkoliv. Na svých chodidlech jsem ucítil příjemný chlad a celé tělo se mi obsypalo husí kůží.
Líbíš se mi, hlesla najednou Perry. To mě nepřekvapuje, když už hned na prvním rande jsme nazí. Nejsi jako ostatní, protože jsem se svlékla. Poznala jsem, že ti nejde jen o sex, že chceš vztah. Její slova mě donutila se jí zahledět do tváře. To je nějaká jasnovidka, ne? Jo. Jak se jmenovala, ta otázka mě překvapila a odpověděl jsem. Samantha. A myslíš, že na ní díky mě dokážeš zapomenout? I když jsem si donedávna myslel, že to nikdy nebude možné, teď mi to přišlo zatraceně jednoduché. Já už zapomněl Perry. Stačí krok a Merty se setkali s těmi jejími. Z pohledu Samanty. Hleděla jsem na sebe do zrcadla, jako bych mohla z mého nahého těla vyčíst, jestli se něco změnilo. Byla jsem ve tvářích červenější a mou tvář zdobil spokojený a šťastný úsměv. Trochu jsem se bála, že to teď mezi mnou a Harrym změní a už to nebude jako dřív. Avšak jako by slyšel mé pochybné myšlenky, obmotal své paže okolo mého pasu a políbil mě pod ucho. Jsi krásná, zašeptal a natiskl svou nahou hruď na má holá záda. Chvíli jsem na nás jen zírala do zrcadla, než jsem se odvážila k němu otočit čelem a opravdu ho po francouzsku políbit. Zalíbil se mu můj přístup a svým jazykem vklouzl do mých úst. Usmála jsem se, když mi zkousl dolní ret a zajela mu rukou do vlasů. Miluju tě, šeptal do polibku a mě jeho zlovo zahřála u srdce. Je to tak nádherné to od něj slyšet. Já tebe taky, odvětila jsem, ale on se nespokojeně zamračil. Takhle to neříkej, nevyzařuje to tu správnou emoci. Protočila jsem na něho oponováním oči, ale usmála se. Tak tedy miluju tě, Harry. Opravila jsem se a on spokojeně mlaskl. Nejvíc na světě, doplnila jsem se. To už snad ani nejde, slečno Austinová. Opět si zahrál na učitele a pobaveně se ke mně naklonil. To byste se divil, pane učiteli. Uchytla jsem se a opět si ho za zátylek přitáhla k sobě. Plánuješ dneska něco, zeptal se mě Harry, když jsme usedli ke stolu, abychom si dali toasty se sýrem. Ne, proč, odpověděla jsem mu otázkou. No napadlo mě, že bychom mohli jít do kina. Začal, ale konec věty nechal vyznít do ztracena. Ty by si šel, vykulila jsem překvapeně oči. Šel, protože vím, jak máš kino ráda, protočil panenkám a tentokrát on. Takže v kolik vás mám vyzvednout, slečno? V 8 by bylo uspokojící, pane Stylesi. Řekla jsem zcela vážně, ale dlouho jsem se neudržela a začaly mi cukat koutky. My jsme vážně povedená dvojka. Rozhodla jsem se, že si po dlouhou době vezmu zase sukni. No dobrý, tady se oblíká. Tu sukni si vzala na schvál takhle krátkou, že jo? Zavrnil mi Harry do ucha, když jsme vystoupili před kinem. Takhle se na ten film nebudu soustředit už vůbec. Musela jsem se nad jeho slabou chvilkou uchytnout a když jsme došli k pultu, abychom koupili lístky, malinko jsem ho od sebe odstrčila. Už jsem vytahovala svou peněženku, když mě Harry předběhl a prodávající strčil do ruky kreditku. Ta se usmála a do dlaní mu vložila dva středně velké papírky. Hej, já jsem chtěla platit, zaprotestovala jsem, když jsme se od prodejního pultu vzdálili. Můžeš koupit popcorn, babe, mrkl na mě a Harry a já s protočením oči odebrala k další prodavačce. Koupila jsem dva velké sýrové šunkové popcorny a dvě půllitrové koly. Harry na mě civil jako na zjevení, když jsem k němu i s nakoupeným jídlem a pitím došla. A kde máš pro sebe? Optal se na schvál vyděšeně a já se pobaveně zasmála. Nebo když tak si půjdu ještě dokoupit, kocoure. Uchytla jsem se a vrazila mu do rukou jeho popcorn a kolu. Slušně mi poděkoval a pak nás zavedl do sálu. Docela mě překvapilo, že až na jeden pár sedící vepředu bylo kino prázdné. Usadili jsme se úplně na nejvyšších sedadlech a já si uvědomila, že vlastně ani nevím, na co jdeme. Harry, na jaký film si koupil lístky? Sex tady a teď. Takovej film neznám a myslím, že jsem si ho vymyslela a... What the f... Řekl Harry pohotovým tónem hlasu a já vykulila oči. Harry, vždyť je to strašně sprostý, zrudla jsem a rychle se napila studené koly. Nedělej se, Austinová, moc dobře vím. Víme, že ty rozhodně nevinná nejsi. Třeba včera, jak si mi... Dobře, stačí, rozumím. Zastavila jsem ho dřív, než stačil vypustit z úst nějakou neslušnou větu. Musím říct, že zatím to zase tak strašné nebylo. Několikrát tam spolu spali, ale nic jiného vidět nebylo. Už jsem si myslela, že děj filmu nebude zas tak špatný, když se hlavní hrdinka svlékla a odhalila tak své nahé tělo svému doktorovi. To zní jako hodně klišé příběh. Ano, přesně tak. Sylvie, neboli hlavní hrdinka, se v tuto chvíli nacházela v ordinaci kvůli tomu, aby jí gynekolog prohlédl. Napadlo mě odčervil, ale znělo by to divně. What the fuck? Co to tam píšu? Odčervil? Pane bože. Úplně nahá k němu přešla a pane bože, rozkročila nohy, Harry si vedle mě celý napnul a já na to nebyla jinak, když se začal svlékat i ten její gynekolog. Co to je za film, kdo by na to šel, to by mělo tak 4% na ČSFD. Doháje, jestli to bude trvat ještě dlouho, tak to asi vážně nedám. Odhodlala jsem se k tomu, abych ve skoro prázdném kině zabloudila rukou do Harryho klína. Věnoval mi překvapený pohled, protože to zjevně nečekal, ale ruku mi neodstranil. Zajela jsem mu pod tenkou látku boxerek a zmáčkla v ruce celou jeho holou chloubu. Harry se trhavě nadechl a pohlédl na mě. Kurva, já to nevydržím, zavrčel. A i přesto, že se ten pár dole mohl kdykoliv ohlédnout za sebe,
se na mě vrhl. Sklopila jsem opěrátko své sedačky, aby mě nepříjemně netlačilo dozad a nechala si Harrym stáhnout silou. Tak já myslím, že to tady můžeme utknout, protože pak už je to o měsíc později a ten příběh bude zase o něčem jiným trochu. Takže tady bych to utla, protože myslím, že to stačilo, bylo to dneska moc erotický a moc detailní a myslím si, že to stačí. Takže já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí videa, určitě mě sledujte na mých sociálních sítích. Hodně mi teď klesly čísla, protože jsem nenatáčela, takže budu moc ráda za follow na Instagramu. A mějte se krásně a nebojte se maturity, protože zvládla jsem to já, zvládáte to vy. Tak se mějte krásně, čau. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep, dreamed of para, para.